Výstava v galerii Jelení přibližuje tvorbu uskupení Office, což je uskupení, které se sformovalo v rámci kurzu Ruan Grupa Becoming Lumbung. A tvoří ho řada umělců a umělkyň, teoretiků a teoretiček z různých zemí, z Chorvatska, z Rumunska, z Německa, z Polska, ale i taky z České republiky. A v rámci jejich tvorby se rozvíjí idea kanceláře, ale ne v tom klasickém slova smyslu, ale spíš v takovém jako hravém a lehce parodickém duchu, který si z těch tradičních kanceláří a způsobů, jakým se v nich pracuje, dělá legraci. A zároveň využívá pro navázání kontaktů s návštěvníky nebo s účastníky různých událostí. V Praze se představuje několik oddělení této kanceláře, a to konkrétně například komunikační oddělení, které představuje své PR strategie, potom oddělení rostlin, které se zabývá údržbou rostlin v kancelářských prostorech, a nebo třeba takzvané uvítací oddělení, které má na starosti právě interakci s návštěvníky. Zároveň takovým hlavním podtématem té výstavy je pojem nebo idea náležitosti a sounáležitosti k různým místům, čemuž se věnoval také jednodenní workshop v prostorách galerie. Jehož pozůstatky je možné vidět na zemi, během kterého se ty účastníci ptali, co je pro ně zásadní ve vztahu k tomu, kde se cítí být doma, čeho se cítí být součástí, a pak hledali ty styčné body nebo ty spojitosti, které sdílejí a na kterých pak můžou zase začít vytvářet nebo budovat nějaké společné projekty. To uskupení se vzhledem k tomu, že všichni jsou takhle z různých zemí, tak se primárně stýkají online a digitálně. A tenhle konkrétní projekt je vlastně v procesu, začal na Dokumentě v Kasselu, potom tady v Jelení je druhé pokračování a třetí pokračování bude ještě v Rumunsku, v Temešváru. A na konci toho všechny ty dokumenty a výstupy těch workshopů nebo i těch materiálů, které jsou na stěnách galerie a které mají možnost návštěvníci doplnit, tak budou zpracovány formou nějakého širšího výstupu, který se pak bude sdílet.